Krásný den, vítám vás při sledování dalšího dílu pořadu Můj šálek čaje. Dnes jsme na návštěvě u autora kresleného humoru Jiřího Flekny v Bakově nad Jizerou. Ahoj Jirko. Ahoj a pěkně vítám mě. Děkuju. A autorů kresleného humoru je spousta. My tady určitě nejsme jenom proto, že sedíš na vozíčku. Ono kreslit v posteli, jak kreslíš ty, není úplně jednoduché. Jak to zvládáš? Jak vlastně ses k tomu dostal? Kdy byl ten první obrázek, který jsi nakreslil, kdy jsi řekla, a jo, a to bude kreslený fór? No, začalo to tím, že mi přinesli do nemocnice, kde jsem ležel už rok po úraze, občanský průkaz maminka a řekla mi, že si ho musím podepsat a vzhledem, že jsem měl ochrnutý prsty taky, tak jsem se neměl podepsat. No a tím začalo moje kreslení, protože psát se mi moc nechtělo, tak jsem si tam šlo o to, aby jsem uměl udržet tu tušku. A tak po malých úpravách ty tušky se mi to podařilo. No a já jsem si tím malováním vlastně jsem rehabilitoval. No a na koho vymyslet první vtip? To už bylo jasné, to byl pan primář, který byl i velice náruživý nimrod. A tak jsem první vtip namaloval na něj. Že to je vtip, jsem poznal až později. Ale zalíbilo se to i personálu, tak jsem mu to předal. No a teďko, když mi přijde na výstavu, tak to pan primář vždycky zmíní. Já se zeptám, my ten obrázek už nemůžem vidět, protože ho nemáš naskenovaný a pan primář ho má doma. Co na něm bylo? Bylo na něm, jak pan primář je na stromě, flinta pod stromem, na flintě stojí divočák a teď si už nepamatoval, vím, že ho nějak vydírá. A to je evidentní vtip i bez textu, který neznáme. Jak je to vůbec s tím tvým kreslením? Já vím, že tvůj zdravotní stav ti nedovolí, aby si kreslil v sedě u stolu jako kdokoliv jiný. Jak si to vypiloval, aby se ti kreslilo dobře, aby pověs mi třeba i o těch speciálních udělátkách, která máš na tuškách? No, nemaluju v sedě, protože mám srostlý pravý kyčelní kloub a vlastně, když sedím, tak mě to tlačí jako, a nemůžu se předklonit, tlačí mě to do opěrky a proto já maluju leže, aby jsem si mohl to přiblížit, ten obrázek. A já jsem, mám ochrnutý prsty, takže já jsem si to nechal obalit izolačkou, kterou jsem později nahradil takovým dřívkem, které by které bylo nasazené na tušce a přitažený šroubkem, takže už nebyl problém ho povolit a dát to zase z vypsané tušky na normální tušku. A další udělátko je to, že a z té měkké čtvrtky, kterých já potřebuji hodně na nakreslení toho obrázku, tak aby jsem o to mohl překreslit na tvrdou a bylo to shodné s tím správným rozložením těch postav a tak dále, tak jsem si to dal nejdřív na sklo, respektive v mém případě na plexi a na to jsem dal další čtvrtku tvrdou a používáš toho průsvitu. Průsvitu používám a obkreslím to a mám to už potom, takže mám to už namalované jako na čisto a proto mi to tak dlouho trvá ten obrázek namalovat. Někde i 2, i 3 dní. Jirko, já se zeptám, kolik máš vlastně za sebou už kreslených vtipů? Počítáš si to nějak? Do kolik jich mám, nevím, ale publikovaných mám přes 300. A jak dlouho kreslíš? Začal jsem se učit v roce 82 a první otištěný vtip, nebo respektive byl v Mladé frontě v 91. Ale už předtím jsem měl nějaké výstavy. Kde přicházíš na ta témata? Kdy ti přijde, já bych si třeba řekla, kdybych tady ležela na posteli, že mi vlastně bude smutno, že nic nemůžu jako ostatní zdraví, ale tady v podstatě za tu dobu, co jsme tady stáli, tak tady je pořád legrace. No tak je fakt, že jsem to hodně zažil před úrazem, ale taky pravda, že jsem toho dosloužil i po úraze a jezdím do různých špitálů a tak a člověk to okolo sebe takhle nějak sbírá a vlastně já, když jsem se potom do toho díval, tak já tam nejvíc mám z nemocnice vtipy. Takže asi tak, no. Tak jestli se nepletu, tady nejsi úplně sám, je tady tvoje sestra a je tady i paní pečovatelka. Já jsem chodí
pečovatelská služba ze Spokojného domova, která je výborná organizace a vlastně mi zajišťuje veškerý servis. A stará se o mě sestra, ještě je svým švárou, který bohužel už není, byl to zlatý člověk. A sestra už má svý léta a své choroby. Ne, že by se o mě nestarala, to ona se stále stará. Stále dobře, stále jsem vděčný. Ale musí ještě jí prostě pomáhat dál. Takže mě sem každý den chodí služba. I v sobotu, i v neděli, a někdy to je i na celý den. A takže asi takhle taky, no, koupání samozřejmě a tak dále. Stane se třeba, že i pečovatelka, která přijde, musí třeba hodnotit tvoje vtipy? Zkoušíš na ní, jestli třeba jsou vtipné? Používáš je trošku? Trošku jo, ale taky je pravda, že když připravuji výstavu, tak právě Spokojený domov. Díky těm ošetřovatelkám mi pomůžou připravit, protože tam jde připravit texty, přilepit, podlepit celý ten, vybrat ty vtipy, tak to mi hodně pomáhá. Kolik máš za sebou už výstav? No, asi 14. Z těch mám asi 9 samostatných. Je třeba někdo, máš nějakého guru kresleného vtipu, někoho, koho hrozně obdivuješ, koho máš rád? No tak mám kamaráda Petra Urbana, který se mi líbí velice, který mi utavírá i výstavy. Ale takový Karles Jiránek, to jsou moje třeslíři. Je to tak, že třeba odebíráš třeba nějaké humoristické časopisy a témata si určitě nehledáš, ale že se i chceš sám pobavit vtipem někoho jiného? Vůbec to nevyhledávám. Bojíš se, že by ses inspiroval někde jinde? Je to taky možný, ale tak je, promiň, taky se dívám na, samozřejmě vyjde v novinách, tak se na to podívám. Já jsem měl přednedávné výstavu v Turnově a tam mě oslovil jeden ten návštěvník té výstavy a říkal, já maluju, ale já se bojím, že bych něco mohl obkreslit. A já mu říkám, že na tohle myslí každý kreslíř, jo, a musí prostě do toho jít, i když se mu stane nechtít, že nakreslí jiný vtip, nebo někdo ho před ním namaloval. Třeba v parlamentu byla zase diskuze o imunitách, tak to je jasný, že každý ho napadne, imunita a AIDS a já nevím, co ještě na to. Takže určitě ten vtip stejný namaluje spoustu jiných. Ale to je zase v rukách těch redaktorů, kam to pošle, a který to proberou a který by měli tohle cenzurovat. Máš třeba i představu, že bys vydal třeba svoji vlastní knížku kreslených vtipů? Já vím, že nějaká už vyšla, ale to není tvoje vlastní. To není moje vlastní, tam mi vyšly, to byla společná knížka kreslířů Trnek Brnek, takže tam mám dvoustránku, ale tohle jsem měl v plánu někdy v 96. 97. Už se zařizovala tiskárna, dohadovali se ceny, ale nebyl ten sponzor na to. Ten se nesehnal, takže z toho sešlo. Takže kdyby se našel sponzor, když byste někdo nevěděl, co s penězi, tak by bylo dobré zasponzorovat Jirkovi knihu, je to tak? Ano, byl bych rád. Pokud by to nebylo na knížku, tak by to mohlo být i na kalendář, který tenhle rok mi vyšel. Nevyšel na tenhle rok, ale na předcházející by vyšly. Na to se našli sponzory, ale taky to organizoval Spokojený domov, takže na příští rok jsem k dispozici. Stane se ti třeba, že nakreslíš vtip a sám se od srdce nad ním zasměješ? Ale že jo. Zrce a jo. Hlavně, když si do toho promítnu ty lidi, jo. Takže kreslíš podle skutečných lidí? Jako věřím tomu, že to jsou nějaké figury. A podle koho třeba kreslíš? Kdo tě jako hodně inspiruje? Tak já bych řekl nejdřív, že používám jména, protože každý autor by měl smít svý oblíbený jména z svých figurek. Takže mám Brunč, Píša, Kobylák, to jsou moje takový hlavní jména, který používám. A hlavně to bylo z toho zdravotnictví, ty sestry různý, které tam mám namalovaný, některé se skutečně staly. A teď ty chceš vidět nějaký vtip. No tak třeba byly dlouhý nemocniční chodba, tam byly jen dva pánové, kteří čekali před záchodem sesterským, z nich vychází sestra a oni unizovno se postavili a řekli, a
sestřičko, stolice byla. Čím je úplně znemožněný. Ta se dříve se podívala, jestli je dobře to ustrojená, no a pak vypadla a utíkala pryč a my se tam detkové sedli a se se z tomu smáli. Že jí to vrátili z raního vizity, že jo. Já se teda trošku bojím, až odsud odjedem, abych se pak někde nevěděla na nějakém dehonestujícím vtipu. Nevručuju. Tak já jsem docela statečná. Napadlo tě třeba někdy nakreslit nějaký vtip na svoji sestru? Tamhle na nás celou dobu rozhovoru kouká, přiznej se. Ona to je z toho důvodu, že je můj mluvčí. Ale mluvit na kameru nechtěla. Nechtěla, ale ani nevím přímo. Ani nevím. Na šváru, jo, protože to byl klempíř, tak jsem mu maloval dolů nějaký obrázek, ale sekře nevím ani. Nevím. A já, když teďka odbočíme od toho kresleného humoru, jak se ti vlastně žije? Já vím, že jste to měli poměrně složité, vy bydlíte v patře, je to velká řada schodů, jak to probíhalo, když jste neměli venkovní výtah? No to mě nosila sestra se Švárou, nebo jejich děti, vždycky, když se tady ukázal, tak je pomohl nahoru. No. Bylo to o to horší, že to schody jsou s odpočívadlama, jeho několika a já taky nevážím 20 kilo, takže takže nás to vysvobodil až vejtah, se který jsem hrozně šťastný. A teď je ten kreslený humor jedinou tvojí zálebou, nebo máš ještě nějakou jinou? No tak čtu a hlavně se dívám na sport. To je moje zamilovaný. Jak je to s inspirací? Stane se ti třeba, že vůbec tě nic nenapadá, že máš prostě špatný den, můza nepřiletí, žádný vtip nevznikne? To mám někdy, protože když někdo chce něco namalovat, k narozinám, k svátku, tak mě o to požádá a něco vymyslet je těžký, ale Petr Urban říkal, že to vždycky musí vysadit. Že se k tomu sedne a sedí dokovat něco nevymyslí. Jo. A Jirka si k tomu lehne a vyleží to. A já se budu na jedný výstavě, tak to mám jednodušší, protože já přitom ležím. Což se mi stává, že u toho někdy i usnu. To ale vůbec není špatné v podstatě. Jirko, máš něco před sebou? Něco, na co by se těšil? Nějakou výstavu? Nebo co ti teď dělá radost? No tak zatím mi to nedělá radost, ale těším se, protože se v pátek chystá mistrovství světa v hokeji. Takže mě čeká velký fandění. A malování zatím nic. Zatím, jo, musím namalovat tři obrázky, to je pravda, který jsem slíbil později, takže budu malovat tři obrázky. Jedno na téma pejsci, druhý téma pejsci a třetí téma nemocnice. Tak já ti přeju každopádně, aby se ti povedlo téma pejsci nemocnice. Nejenom tobě přeju, aby hokejisti uspěli tak, jak ty by si chtěl, třeba pak vzniknou nějaké další kreslené vtipy na téma hokej. To doufám, že bude na to nějaká inspirace, moje inspirace. A tak to by mohla být inspirace, kdyby dopadly špatně, možná skoro na vtipy lepší. No jistě, to je jasný. Já teda si nepřeju, aby dopadly špatně. Milí diváci, moc děkuju, že jste sledovali náš dnešní pořad. Tobě, Jirko, děkuju, že jsi na nás udělal čas a přeju ti hodně inspirace, hodně dalších nových námětů a třeba někdy budoucnu tu knížku nebo nový kalendář. Já moc děkuju za přání, Lucinko. Zdravím pana kameramána a zdravím i všechny posluchače a diváky televizi KNE. A já se s vámi těším na viděnou někdy při příštím díle pořadu Můj šálek čaje.